co mě zaujalo v červnu, tak první věc, která mě opravdu zaujala v červnu, je Pekelná opice. Strávil jsem s ní dobrých 40 hodin herního času. Pokud vám to nic neříká, je to Infernape ze hry Pokémon Pearl. Vybral jsem si takovou malinkou rostomilou opičku na začátku a dokázal jsem ji jaksi různými souboji a sběrem zkušenostních bodů vyevolvovat na tuším 58. úroveň a to vypadalo opravdu pekelně. Mám k ní opravdu lidský vztah. Co tady Farid Štarman neřekl, je, že ta židle, na který sedíme, nemá jedno kolečko, tím pádem člověk z ní pořád přepadává, je těžké se na ní usadit, ale ne, o tom nechci mluvit, i když je to určitě také zajímavé. Chci mluvit o knize. O téhle knize, kterou napsal Michael Palin, je to bývalý člen skupiny Monty Python, a určitě to jako nerad slyší. Nicméně on se vrhl na cestování, cestuje jako drak po celém světě a tady v téhle knize vlastně popisuje svoji expedici do saharských zemí na severozápadě Afriky. Vlastně projede to od Maroka až do Mali a spousta dalších. Co je na tom zajímavé, je, že vlastně ty knížky, cestopisy Palinovi vycházely už předtím, ale nikdy nebyly tak nádherně graficky upravené jako v tomhle případě. Na každé stránce, já tohle ukážu, snad to bude vidět, je spousta fotek velkých, malých, je tam spousta takových jako zajímavých grafických prvků, které tam Palin vkládá, když třeba někde našel nějaký zajímavý papírek jako tady, tak to tam dá. No a co se týče samotného toho čtení, tak ti, co znají Monty Python, tak ty nejspíš nepochybují o tom, že to bude kvalitní knížka. Ti, co je neznají, tak Palin píše velmi odlehčeným stylem, takovým, že je radost to číst a zároveň se něco dozvíte. Pro mě osobně to mělo ještě jako další jako mega uber zajímavost. A to sice, že hodně z těch zemí, které on projíždí, tak jsem také projel vlastně v jeho popisech. Dost často nacházím i to, co jsem si myslel já. A je to prostě kouzelná věc, určitě bych ji doporučil každému. Dalším vydání knižního kloutku Tomáše Krajči bych vám chtěl doporučit to následující knihu. Jmenuje se Jonathan Strange a Pandorel a napsala ji Susan Clarková. No, proč vám ji chci doporučit, je myslím na snadě, když se na ní podíváte. Představte si, že vás někdo opravdu hodně, hodně, ale hodně štve. A pak uchopíte pravou rukou z pravé strany tu knihu, levou rukou z levé strany a provedete tento pohyb několikrát opakovaně. No, kromě toho je to teda samozřejmě bezvadná fantazie, já skoro nic jiného než fantazie nečtu a tak jsem si nemohl nevyhlédnout. Nejlepší doporučení bude asi to, že je to jedna z nejlepších knih vůbec podle Neila Gaimana. Ten příběh se točí okolo návratu magie do staré Anglie, tak děj se odehrává zhruba tak někde ve viktoriánské době. A autorka sleduje dva kouzelníky, kteří přešli od teoretické zpět k praktické magii. Teď je zhruba 3:30 poledne a 8 večer tady má koncert Laurie Anderson, na který se doufám, jako mi podaří se dostat. Laurie Anderson je taková moje velice oblíbená umělkyně, ona už je poměrně má docela věk, nedávno slavila před 60, asi před 4 dnama. A říká se o ní, že to je konceptuální umělkyně, což nevím, jestli je nějaký jako blábol nebo není. Nicméně to, co ona dělá, tak je něco mezi performancema, muzikou, vyloženě jako koncertama. A teď to teda přivezla do Prahy nějaký svůj nový čerstvý program. Vůbec nevím, jak to bude znít, jak to bude vypadat. Prý to má být docela komorní na jiný poměry. Nicméně se určitě moc těším. Je tam skoro celá moje rodina, což je teda jako zajímavý, protože jako různí členové mojí rodiny mají různý vkus hudební, ale v té Lori jsme se tak nějak jako sešli. Takže možná bylo lepší natočit tohleto až po tom koncertu a říct svoje dojmy, ale já si myslím, že takhle je to možná ještě zajímavější, protože vlastně vůbec nikdo neví, co se stane a jestli to jako bude dobrý nebo to bude špatný, protože ty její staré věci, ty se mi líbí a ty nové věci zase tak moc neuvidíme. Mám jenom minutu, abych vám řekl, co mě zaujalo v minulý měsíci. A poněvadž vlastně pořádně ani nevím, co mě zaujalo, tak jenom řeknu alba, který mě zaujali, protože to je jediné, co mě zaujalo. A nebudu říkat proč, prostě se mě líbí.
tak je to nový album od Dream Theater, je to nový album od Root, který už sice vyšlo v březnu, ale já jsem na něj úplně zapomněl. A je to nový album od Anthem. A vlastně mě ještě na PS2 zaujala hra, která ještě v Evropě nevyšla. A jmenuje se Odin Spear. A je to RPGčko moc kreslený, s Odinem, s vílama, je to hrozně úchylný, je to pěkný. Ale dobře se to hraje a není to těžký. Fajn, díky, odchod. Jak někteří z vás možná vědí, hrajou už třetí sezónu Hanspolskou fotbalovou ligu, což je taková liga v malém fotbálku, která se hraje na různých pražských hřištích. No a s naším bezkonkurenčním týmem Rozkrok se nám nejenže loni podařilo postoupit do 6. úrovně, což je z celkových 8 docela slušný výsledek, ale zároveň v posledních týdnech jsme dokázali i to, co jsme před začátkem letošního jara ani nedoufali, a to v té 6. lize se udržet. Udrželi jsme se fantastickým výsledkem 6-1 na hřišti 5. týmu tabulky, a proto bych se tímto chtěl pochlubit a všechny vás pozvat buď na poslední utkání Hanspolky, anebo do příští sezóny na Rozkrok. Tak Tomáš Krajča přede mnou tady se pochlubil svým úspěšným tažením Hanspolkou, respektive úspěšným tažením jeho týmu Rozkrok. Teď mi teprve došla ta slovní hříčka. Já taky hraju Hanspolku, taky hraju za takový velice kvalitní tým, ale my jsme ještě jako nevyhráli tuto sezonu a vlastně že jsme neudělali boda ze hry. Já nevím, čím to je. Myslím si, že jako jsem dobrý hráč, určitě minimálně tak z poloviny tak dobrý jako Tomáš Krajča, ale nějak nám to prostě nevychází a tímto bych vás chtěl teda pozvat na náš poslední zápas, který je příští středu, ale to už asi vlastně nestihnete, protože tam nám se přečtete Bůh ví kdy. No, tak my to ale asi stejně prohrajem, takže jako o nic nepřijdete nejspíš. No. A já nevím, asi se budu muset zeptat Tomáše, jak se ten fotbal hraje a co se s tímhle s tím jako dělá, protože my ať s tím děláme, co děláme, tak prostě ty góly nedáváme. Nebo případně vy, diváci, čtenáři, kdybyste nám mohli poslat nějaký tipy, jak jako dávat góly v Hanspolce, tak jenom hrozně moc rádi. Děkuji. Rozhodl jsem se, že netradičně zvolím něco z gastronomie. A když jsem přemýšlel, co mě nejvíc chutnalo za minulý měsíc, tak mě chutnala nejvíc kopačka, která byla vyrobená z belgické čokolády, špičkové kvality. Kombinace mléčné čokolády, tmavé čokolády a bílé čokolády. Až bych měl vysvětlit, bude to znít jako, že se chlubím a já se chlubím. Vyhrál jsem turnaj, novinářský turnaj, který se konal ve hře Super Mario Strikers, a to byla první cena. Moc mě chutnala a děkuju společnosti Conquest, že mi ji věnovala. Protože Farid nějak nemluvil o tom, co vyšlo a co s námi všemi teď hýbe, a Martin Bach se ještě k lizu na kameru nedostal, tak to řeknu já, tím mu vypálím rybník. Je to nový album Gogol Bordello, které se jmenuje Super Taranta, tuším. A je přesně v tradic těch starších alb, to znamená taková balkánská dechovka říznutá rockem a punkem s vynikajícími texty od Ežena Hice. Výborná je skladba Tribal Connection, která musí opravdu rozhýbat úplně každého. A já sám jsem hrozně rád, protože vlastně častokrát se objeví nějaká takováhle úderná kapela, kterou lidi poslouchají, říkají, jo, to je dobrý, a potom s dalším albem najednou zjistí, že už to tak dobrý není, že prostě oni nemají ten potenciál, ale to Gogol Bordello ti na to mají, určitě. Tak co mě zaujalo tento měsíc, tak předně to, že jsem mohl nastoupit do Levelu, a to první překvapení zároveň přišlo hned při otevření dveří, kdy mě uvítal Martin Bach, kterého jsem do té doby viděl s dlouhými vlasy. Najednou prostě mi otevřela naprosto odlišná osoba. Tak to je asi tak jako první, co mě tento měsíc zaujalo nejvíc, trošku rozhodilo. A druhá věc, je to už docela starší věc, ale v redakci dost populární, a to je Mario Smash Football pro GameCube, což je tady prostě velká jednička. Zatím jsem se teda neodvážil vstoupit do souboju, takže mě čeká tvrdý trénink. Tak to je.
Čeče, fakt ti se fakt nevím. Co mě zaujalo? Co se změnilo? Nepádím, co ukáže? Nevím, ale tak to tam asi ten měsíc nedávej, teda. Ode mě, tak řekni někomu jiný. Mně se vlastně jako nic nezměnilo. Už není komu říkat, ty tam musíš být. Něco vymyslit. No mně se fakt jako nic nezměnilo, no. Pořád stejný, spousta práce. Tvůj život je pořád stejný. Můj život je pořád stejný. Nic novýho mě. Tak nevím. Ale zkusil bys nad tím třeba jako trochu přemýšlet? Přemýšlím už tyhle minutu, tyhle skoro. Ale já jsem na to pak kašlu. Tak příště ne.